Tak jo, takže čau, já vás vítám u dnešního videa a dneska se podíváme na můj full gear v Airasoftu, který jsem si objednal 3 měsíce zpátky, už mám odzkoušený, je super. Dohromady mě stál nějakých 22 000, 22,5 a celý ho můžete vidět tady za mnou, mám ho tak rychle ukážu. Ještě mám tady úplně jako věci, které jsou maličkosti, ty vám taky ukážu samozřejmě. A zbraní si necháme nakonec i se všema gadgetama, co na ní mám, takže tak. Začal bych teda na začátku ochranným prvkem brailema, takže ty vám nebudu ukazovat tady detailně, ty vám ukážu také tady. Jsou to klasický braille, jmenují se Capture, stojí 200, jo, takže jsou oskoušený, zkoušel jsem si je, jsou jako fakt pevný, používají víc lidí a hlavně jsou dělaný na braille, takže si tak můžu nasadit na braille, jo, celý mi sedí, tady mi to chrání. Nemlžej se tolik, mám totiž ještě jeden gadget, který vám za chvilku ukážu. A teďkon jsem si před 2 měsícema jsem byl v optice, teda před 2 týdnama jsem byl v optice a koupil jsem si čočky, jo, takže si chci objednávat taktický brýle, což jsou vlastně ty, co používáte třeba na lyže, vypadají tak, prostě ty klasický vojenský brýle, ale zítra budu hrát takhle a je to mnohem lepší, jo. Nevím, jak to vypadá, protože se sám teď nevidím, nemám čočky. Ale sedí to mnohem líp bez brýlí. Mám totiž takový široký obroučky, jo, takže to, ale můžu vám říct, že se dějí parádně. A k těmto brýlím jsem si pořídil ještě takovejto spray. On to nejde úplně přečíst, ale to antifog, čili antimlžení, k tomu dostane takovýhle obří hadr, jo. Takovýhle mé hadr dostanete. A je to dobrý. Jako používám to často, je to sice mylný, ale fakt to použijete fakt málo. A je to proti mlžení, je to dobrý teda. Za mě to funguje, když to použijete s brýlema. Stojí to teda 300, 250 myslím. Je to dokonce dražší než ty brýle, ale fakt to funguje. Dokonce to i ty brýle vyčistí, že si opakuje, vidíte, že v tom vidíte doslova mě, že jo. Takže to zároveň je proti mlžení a zároveň proti masnotě všemu, takže jako perfektní, za mě ideální, jo. Takže vrhneme se na další věc. Tak jo, dále tady mám na seznamu tuhle uniformu. Takže je to uniforma bez těch nášivek, k těm se dostaneme. Ale je to takováhle uniforma. A mi ukážu takhle. Jo, je to klasická... Nevím, jak mám ji popsat. Byly to moje kalhoty, ale já jsem to objednal v XL-ku. Vidíte, že mi to je dobře. Ale kalhoty na moje obří nohy, na moje kvadráky, budu moc dřepu, prostě mi nejsou. Mám XL doslova. Jo, celý ten gear, tohle i s tím, stalo 1600, bylo to nejprodávanější, ale zároveň i docela levný. Je to dobrý, máte i takhle límec, je to prostě klasická ta blůza jakoby. Když to zapnu, tak vám to chrání nádherně. Pardon, já tady mám ten. Chrání nám to parádně krk, takže to je ideální. A ty kalhoty vám bohužel neukážu, ale dostanete k tomu i chrániček, který se dají dát tady do toho loktu, nebo do kolen, jsou tam i do kolen. Já jsem si přikupoval chrániče, protože tyhle vám můžou vypadnout, teď jsem zrovna hrál tam na hřišti s klukem, který měl přesně plně buď stejnou, nebo stejný mechanismus a ztratil kolení tu, takže jako já mám radši ty svoje, ty vám za chvilku taky ukážu. Takže vrhneme se na další item. Jo, samozřejmě jsem vám zapomněl říct, co používám tady jako kalhoty. Momentálně tady mám klasický karga, jo. Nesedí to k tomu úplně, když se na to podíváte. Vidíte to, je to zelený, je to normálně zelený, není to moc vidět. Ale jsou to klasický karga, má to kapsy, je to tanký, takže to není ani vedro. Mám k tomu pásek, klasický, jo. Tohle neřeším, možná si někdy teď budu dokupovat větší kalhoty, takže snad. A vrhneme se na tu další věc. Takže další věc, tady máme helmu. Další věc, tady máme helmu teda. Je to helma, kterou dostanete úplně prázdnou, tak asi ji sami vypolstrujete, hodíte si tam ty sucháče, kam chcete, vypolstrujete si ji tak, aby vám se dělala na hlavu. Je to normální klasická vojenská helma, takže si ji zapnete normálně kolem brady. A máme na to ještě k tomu potah, kde máme zase ty nášivky, ty neřešte, ty vám pak řeknu.
ten potah, ještě vám řeknu cenu helmy. Je to vojenská helma Fast Marine, přísný model ATACS FG, je to v XL a stojí 1000 korun a 1050 korun. K tomu mám ten potah, který je potah taky Fast, s estetickou šňůrou. Je to tady, že tam můžete něco přichytit a ten stojí 280 korun. Ještě se vám umím, že tady takhle čtu, ale čtu tam, že názvy těch to si fakt nepamatuju a čtu tam i ty ceny, abyste věděli. Takže tak vypadá ta helma. Bez toho potahu nevypadá zrovna nejlíp, teď vám to nemůžu ukázat, ale doporučuji si na tu helmu koupit ten potah za prvý. Můžete si na to dát nášivky a za druhý to vypadá fakt to vypadá jako mnohem líp, jo. Takže tohle je helma a vrhneme se na další. Tak jo, dále tady mám masku, takže klasická ta maska, která se dává přes jakoby celou hlavu. Takhle ji máte vlastně. A nasadíte ji takhle. Máte ji přes celou držku a i k uším, dá se říct, že vám tohle chrání uši. A je to klasická maska. Je to teda maska Strike. A stojí 320 korun. A já mám koupený 3 masky. Takže vám je rovnou přehodnotím. Tato masku jsem ještě na hře jako by neměl. Tu mám koupenou, když je fakt jako velký hit. Protože nemáte chráněný prostě uši, nemáte chráněný toto. Nemáte prostě kůklu, že jo? Takže tohle jsem ještě neměl, ale zítra si asi sebou beru, zítra taky natočím nějaký vlovísek, z toho budem hrát. A tu masku jsem tady ještě neměl, je teda že ho mám koupenou do většího vedra, protože je větší. A vrhneme se na další masku a uvidíme to. Tak máme tady další masku, já osobně tuhle používám zatím furt. Je to normálně, že máte malou masku, je to takhle malý, jo. Což je geniální, je to teda trochu větší, trochu dlouhý, vysoký. A je to na velkou hlavu dělaný, takže, ale jako když nemáte nějakou malou kebu, tak je to dobrý. Pak tady máte přímo ještě dvojitou vrstvu na uši a takhle, nebo že si tam můžete dát sluchátka. A je to teda, je to z takového materiálu, že normálně by se přesto dala úplně s klidem dechám přesto jako kdybych normálně dechal. Takže vám to není ani vedro, ale zároveň vám to chrání úplně všechno. Takže tohle maska je dobrá i do tepla, ale zároveň i na nějaký hry, když je zima, protože vás to zároveň i by podle mě v zimě i hřálo, samozřejmě. Že v zimě vás to hře, ale v létě to hezky větrá, takže za mě ideální. Je to teda maska Shadow Warrior s kuklou, ale tam je přímo barva Olive Drab. To stojí 350 korun, čili je o 30 korun dražší než ta maska. Když to porovnáme, kdybych si měl vybrat jednu z těchto masek, tak si vezmu tuhle. Protože, nevím, no, přijde mi i jako trochu pohodlnější, je to vlastně úplně totožná maska, když se to takhle položíme na sebe. Jenom tady chybí tomu ty malý cítky, vidíte, že to je úplně stejná maska. Ale zároveň to máme, že jo, tohle, takže. A hlavně tady vám to už nic nechrání, jo, tam když vám dostanete kuličku, tak tam budete mít to a tohle se tam chrání, abyste tam měli třeba do kydové, nebo by to nebylo, by vám tam ta kulička nezůstala. Takže za mě určitě super volba tohle. A mám tady další masku a tu mám tam jako kuklu jenom, to je klasická kukla, tak je dobře provětraná. Tu mám, kdybych hrál někde se svým bráchou, třeba v lese, tak vím, že je malá pravděpodobnost, že mě trefí zrovna do držky. Tak je takový jako víc autentický, jo. Takže tohle mám, to je teda kukla Ghost. Dokonce v noci i by měla svítit, což jako vidím to teda, že to tam svítí trochu. Nevím, jestli to bude vidět na kameru úplně, ale vidíte tady je vidět, že to trochu svítí. Takže jako zbytečný, ale proč ne, že jo. 295 korun. Takže vrhneme se na další věc. Tak jo, dále tady máme tuhle nášivku českou, která stojí 75 korun. Za mě prostě nášivka česká, vojenská, nesvítí nějak, protože to nejsou, že jo, červená, bílá barva, takže nikde nesvítí. Mám ji teda na obou stranách, dále ji mám 2 na helmě, čili mám 1, 2, 3, 4, potom mám tady, když se podíváme na baťohu, potom mám ještě na vestě, uprostřed, to si ukážeme, takže jich mám vlastně dost a jsou jako dobrý a za mě to je autentický, mám jich hodně, mám na to i barvy udělaný, takže mně se to líbí.
A za mě to je super věc, když si chcete připlatit, za kterou vypadáte jako líp mnohem. OK, vrhneme se na další item. Tak jako další tady máme taktické rukavice, které určitě všem taky doporučuji. To jsou teda trochu dražší, než byste dokázali sehnat třeba za 3 kg. Ty jsou přesně za 840 korun. Jsou teda XL zase, protože mám všechno prostě velký. Jsou to dobré rukavice, doporučuji všem, protože to do kloubů a prostě obecně do prstů fakt bolí. Tady máte vystužený úplně všechny prsty, krom ukazováčku, což je úplně geniální, že vám tam nějak nepřikáží, ale zároveň máte chráněný všechny ostatní prsty. Tak to tady vypadá takhle. Prostě vypadá to jako kámo rukavice z CSK, jako reálně. Takže jako super rukavice. Jmenují se přesně taktické rukavice M-Pact. A tohle je barva Woodland. Mají tam fakt hrozně moc barev, když máte nějaký kombinace těch. Takže a jsou fakt jako kvalitní. Takže tohle si jedině doporučím. Jdeme se vrhnout na další gadget. Tak, dále tady máme vestu, slibovaný logo, tady máme, je to vesta s nosičem plátu, vidíte tady. Tady jsem si přidělal kapsičku ještě na tu boční tu, kterou tam máte, takže tam nosím vysílačku, zásobník ještě jeden navíc točnej, mám tlačný všechny. Takže máte tady kapsičku, tam budu mít mobil, až budeme dělat logísek, takže tak. Tady máme 4 zásobníky, které si popíšem zase později. Vesta stojí 2500, je to přesně vesta 420 s nosičem plátu a 3 sumkami, takže tak se přesně jmenuje. Je to Ranger Green zase barva, jako všechno ostatní a je fakt pohodlná, není nějak těžká, není malá, má tam normálně pláty, jakože jo. Můžete si je vyměnit, jsou tam jako reálně pláty, takže za mě super. Zásobníky si popíšem potom, takže jdeme se na další item. Tak jo, takže jako další item tady máme zásobníky, jak jsem sliboval už. Nebudu je vytahovat všechno, ukážu vám jeden, mám 4, čili jeden mám v primární zbrani a 3 mám v nosiči plátu. Je to teda od velmi kvalitní značky Lancer Tactical, jo. Můžu vám říct, že je to teda zásobník do M4 na 120 ran, čili tlačný, normálně tady to máme tlačný a mám ho teda 4x a jeden stojí 350 korun je celkový, tady vidíte a je to fakt prémiový zásobník, je i celkem jako levný a měl jsem s ním už teda jeden problém, myslím si, že to byl můj problém, já se v tom ještě tolik úplně nehejbu v tom Airsoftu, takže jako všechno samozřejmě nevím, ale já to vždycky plním prostě na doraz. A stalo se mi to, že ta pružina vevnitř, jak je tam takhle zatočená, jo. Jestli jste to rozebírali, tak už víte, jak jsem to rozebíral, protože jsem musel. Rozbírá se to teda klasicky, vyšroubujeme, vysuneme kazetu a tu pak musíme celou rozebrat s tím dlouhým tím. Pak se to hrozně dementně skládá, takže nedoporučuji úplně rozebírat, protože vám to tady furt vystřeluje ta pružina. Musíte to dobře utáhnout. Takže měl jsem s ním jeden problém, byl to jeden zásobník, který jsem už spravil, jinak je fakt super, neseká se, v životě se mi nesek jinak, takže za mě jinak úplně bombastický zásobník, nevím, jestli taky mám ještě něco napsané, je dobrý na CQB i na ven, samozřejmě to je napsaný. Píše mi to tady, že je spolehlivý, takže můžu jině potvrdit až na to, že jsem to přeplnil, mohla to být moje chyba, mohla to být chyba toho jednoho zásobníku. Nevím, opravil jsem to, nemám s tím jinak sebe menší problém, tak jo. Jdeme se rovnou na další item. Tak jo, tady mám kuličky, které jsou samozřejmě základ. Já mám teda obecně ty 0,25, 4 gramový. A koupil jsem si troje, jedny stojí 215 korun. Koupil jsem si 3 balíky a jako reálně už mám 2 pryč, jo. Když si střílíte doma, když to máte nový, tak to je hned fuč, takže doporučuji si koupit klidně 4, jestli nechcete objednávat každý půl rok nový úplně, jo. Takže asi tak. Jdeme se vrhnout na další item. Tak jo, dále tady mám asi známou pro všechny airsoftáky vysílačku, klasická vysílačka, ta malá, nevím přesně model, rádiostanice UV _5R, 8 W a
stojí 860 korun. Za mě nejlepší vysílačka, super cena, už jsem si tam přidělal tohle tam teda, máte v balení je to fakt hodně gadgetů, máte tam i tohle kam si můžete dát sluchátko, to tam máte taky v tom, máte tady i tu sponku na takový ouško. Jo, máte sundovací klasické anténu, můžete ji vyměnit, takže ji můžeme takhle zapnout. Tady máte 2 frekvence, čili můžete přepínat mezi 2 frekvencemi, když máte třeba 2 týmy a chcete tomu druhému týmu říct rychle, že můžeme začít, tak jenom tady tím jedním tlačítkem překlikneme a jsme na jiné frekvenci, my vysíláme a když vysíláme, tak to svítí hezky červeně. Takže frekvenci to má od 400 do 450, nevím, jak jsou ty frekvence. Teď zrovna tam někdo chytám nějaký signál, jo, takže jo. Máte i... Ale musím poděkovat, ale můžu vysílat i alarm. Teď jsem mu tam vyslal alarm. To můžete používat, když jste někde tam v ohrožení, takže k vysílačce samozřejmě nabíječka, takováhle hezké pouzdro, který to nasadíte, nabíjí se, svítí to tady. Za mě, za tu cenu je to fakt úplně jako super, takže asi tak. Jdeme se vrhnout na další item. Tak jako další tady mám chrániče na lokty a na ty kolena, jak jsem o tom mluvil. Tady vidíte chránič na kolena. Je vidět, že ho používám hodně, na kolena se použije hodně, furt si někde klikáte, potřebujete si dřepnout, abyste to. Za mě úplně super chránič, nasazuju se úplně jednoduše, dáte se to na nohu, tak to jenom přejedete kolem nohy a tady to tak hezky zacvaknete. A máte takhle to. Takže chránič na kolena, úplně geniální, když na toto, tak je to, jak kdybyste normálně klečeli na pouštářku doma, takže to fakt příjemný. Takže to byl chránič na to, pak tady mám chránič na lokty, vidíte, že ty nepoužívám. Ani jsem je zatím neměl na sobě, při akci, samozřejmě jsem si je zkoušel. Ale zatím jsem je nepoužil, ale zítra bych si je chtěl zkusit vzít. Nevím, jestli úplně využiju, ale můžu je zkusit vzít, jestli mi k něčemu budou. Zatím jsem je nepoužil, uvidíme. Takže jo, ještě vám řeknu model, je to set kolení, set loketních a kolenních chráničů OD, jiný název tam není a stojí 500 korun. Máte v jednom, samozřejmě je tam zase spoustu barev. Já mám zase barvu tu lesní klasickou maskáčovou, takže asi tak. Jdeme na další věc. Tak už mi za mnou pomalu ubývají věci. Už jich tam máme docela málo. Takže už se blížíme k zlatému vrcholu. To je zbraň. Ale ještě předtím, tady máme plničku, každý známe, tak ji vystřelíme. A tak já si dám kuličky. Takže tu asi každý známe, všichni potřebujeme, když máme tlační zásobníky. To klasická plnička za 150 korun. A jakož už video je dost dlouhý, tak nebudu protahovat, takže plnička 190 korun. A název tam přímo nějaký nemá, najdete jich hodně, všechny jsou určitě dobrý, takže asi tak. Jdeme se vrhnout na další věc. Tak vezmu to rychle, jako další věc, tady mám nádobu na kuličky. Je takový víc zbytečný, ale mám to na akce, abych nemusel tát ten pytlík, tak on takhle můžu tady přichytit i někam. Za mě dobrý, nevím na kolik to je kuliček, mám to tady napsaný. Je to na 2000 kuliček a 140 korun, takže dost podobný jako to. Takže asi tak, dost podobný jak plnička. Jdeme se vrhnout na další věc. Tak už to máme jenom 2 věci, které jsou úplný základ. A to určitě si kupte nabíječku. K některým zbraním dávají takový ty blbý nabíječky, který vám chytnou a schoří vám barák nejspíš. Ale k mojí zbraní třeba nebyla ani ta, protože prostě to nedávají. Takže určitě si kupte takovouhle chytrou nabíječku, vidíte, že má i chlazení, i tak se přehřívá. 2 doty, stojí 5 kg, je to rychlá nabíječka. A za mě super, funguje. Samozřejmě zahřívá se, ale má to chlazení, takže to nevadí. Jelikož chodím na elektrický obor, tak přesně vím, jak to tam je. Máme tam klasicky, že jo, tady vidíme, je tam trochu vidět ta cívka, takže asi tak, je to prostě trafo malý, no. Co k tomu říct, malý trafo. Jdeme na baterky, které do mojí zbraně teda jsou minimální, myslím, že tam bylo 7 V. Tohle jsou 7 něco, já nevím, jak se dělají, ale tohle je 8,4. Je to základní ta
hodnota, kterou do této zbraně doporučujou, a nejvyšší je nějakých 10 nebo 9, myslím 9. Ale nechci zbytečně přetěžovat, takže jsem si koupil takhle 2 baterky a mám teda 2 baterky na akci pro jistotu vždycky. Obě jsou 8,4 V, takže asi tak. OK, jdeme se vrhnout na zlatý hřeb a to je zbraň, takže jdeme na to. Ještě jsem zapomněl říct, že ta baterka stojí 5 kg a mají kapacitu 1600 mAh, což je jedna polovina nebo 1/3 mobilu, jo? Takže solidní baterky. Tak jo, jdeme na tu zbraň. Tak jo, máme ji tady. Já jsem jenom si všiml, že tady mám trochu, že to možná přesvicuje a ono se pak moc laskne, trochu to tady zatáhne. Tak, čekejte, rozsvítím velký světlo. Tak, teď to snad bude vidět líp. Je to teda, přesný model vám řeknu, je to teda Airsoftová zbraň M4, série s lištou, to tady můžeme vidět, mám na ní dost věcí, CQB to je to CQB dovnitř. Já vím, že se vám nezdá úplně krátká, není zrovna krátká, tohle je nejdelší ten, můžu si dát nejkratší, a hned z toho nádherný CQB dovnitř, jo. Tak je dlouhá, když ji zkrátím. A na ven parádní rukaviť, super úchop, takže asi tak. Máme ji tady klasicky na safe, semi a auto. Nejsou tam žádný ty stále teda 4,5 tisíce. Je to přesný model EC302 a je teda kompatibilní se všema M4 věcma. Co vám teda ještě k ní řeknu? Je to 1,7 joulů pružina. Dále, co bych vám tam řekl, asi nevím, celkový tělo, plastová, jenom tohle rukojeť. Dále vám tady můžu ukázat komoru. Nebudu vám říkat nic vevnitř, nerozumím tomu vevnitř, nevím, co tam je. A hlavně vím, že tohle zbraň je doporučená pro mírně pokročilý, takže to mě vyhovuje. Jo, tady s tím můžeme klasicky zavřít a tady odjistit. Jo, takže klasická M4, máme tady úchop na tu věc, tu mám tady samozřejmě taky, tu vám hned ukážu. A jinak nevím, co bych vám k tomu řekl, mám tady ten zásobník, který vám ukážu, teď ten znám samozřejmě, takže za mě perfektní. Jediný, co mě tam trochu štvalo, je tohle, ale hned vám vysvětlím, proč už mi to nevadí. Ještě vám teda řeknu, tohle tam je přidaný samozřejmě. V základu tam byla takováhle malá tady položím. Patrně. V základu tam byla takováhle takovýhle malý mířidlo, který si také dá nastavovat, můžete si ho tam štelovat. Podle toho, jestli koukáte zprava nebo zleva, dá se tady podle toho štelovat, takže parádní, takhle se tam dá přidělat. Je to kovový klasicky, je to docela i těžký, což cením. Naopak, co necením, tak je koncovka, co tam je. Za mě z hliníku nebo z ničeho, prostě extrémně lehká. Jako působí, jak kdyby byla z plastu, jenom je prostě trošku studená, takže víte, že to je nějaká slitina, ale jinak působí, jak kdyby byla plastová. Jako je to fakt lehoučká věc. To mě štve. Ještě, že jsem si objednal rovnou koncovku svojí. A rovnou vám řeknu jakou. Je to takováhle nádherná, líbí se mi ta barva šedivá. Taková parádní koncovka, jo. Je delší, takže ta zbraň působí jako mohutnějc. Je šedivá, takže tam i vyniká hodně. A je to přesně, abych vám řekl koncovku. Je to kovový kompenzátor FH008 a je za 3 kg. A ten už jako oproti tomu je fakt jako z kovu nebo z ničeho, nebo z oceli, asi ne, úplně nevím z čeho. Ale je fakt těžký, takže parádní. Fakt tam jako sedí, takže paráda. Jako další, tady mám samozřejmě tu laserový mířidlo, jo. Dostanete tam takovouhle nádhernou krytku, abyste si to nepoškrábali, jo. Máte teda tam nastavitelnou svítivost, když se tam takhle na to podíváme. Tak Gčko samozřejmě nesvítí jakože green, že jo.
Tady máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, teda 6 ne, 5 a pak R jako red, takže zase od 1 do 5, pak green. Můžeme tam tady takhle vybrat jako svítivost 1 až 5 a barvu. Ukážu vám to hnedka. Ukážu vám to tady takhle na mobilu, takže uvidíte teď video z mobilu. Já tam teda zapnu tam největší svítivost, třeba červený. Položím si to takhle tady. Jak tam je nádherně vidět ta červená dotka. A nádherně tam můžete vidět, že přesně sedí přesně na to mířidlo, který tam přesně potřebuji jakoby mít, který mi tam nakonec nevadí, protože tu dotku mám přímo na tom železném cípku, takže jedná se tedy o Collimator Compact 2 s vysokou montáží, vidíte, že je trochu vejš, vyhovuje mi to a stojí 1400 korun. Můžete se tady ošroubovat ty blbosti a nastavit si tu dotku, který přesně chcete. Takže já to takhle zhasnu a můžete to samozřejmě takhle to vypadá, nasadíte to tam klasicky takhle, parádně. Tak, další tam máme, určitě jste si všimli, rukojeti. Bez ní by to drželo docela jako na prd. Klasicky plastová, což jako železnou bych ani nechtěl, jo, to už takhle ta pistole má asi, teď nevím, nechci kecat, asi 3 kg, jo. A ta rukojeť stojí 330 korun, je to ergonomická rukojeť Striker a je to ergonomická rukojeť, která se montuje samozřejmě na ryslištu pomocí imbusu a to je asi všechno, co bych ní řekl. Je fakt dobrá, vidíte, že takhle sedí, tady si dáte palec a takhle si to chytnete. Nebo, jo, buď takhle, že jo, což je takový víc jako na CQB, anebo si sem dáváte ukazováček takhle a palec si můžete dát takhle přes to, což parádní úchop, jo. Takže asi tak. Dále, čeho jste si určitě všimli, tak je tady ta svítilna. Je to teda s laserem a je to s baterkou a s laserem zároveň. Takže je celkem velká, výkonná a co bych vám k ní řekl? Taktická LED svítilna s laserem 1150 korun. Ideální, montuje se zase na rysliš, to není to nic složitýho. Smačknete tady tyhle dva a nasunete. Nic složitějšího tam není. Takže takhle, když vám to ukážu ještě, tak chytnu, tak a zasunu, můžete si vybrat, jestli to chcete mít přímo na začátku, což já chci. Mě to nepřekáže, když přichytám ruce, tak cvakne. A tady máte takový malý tlačítko nahoře, který dáte takhle tam a už mi svítí laser. Takže jakoby takhle cvakáte. Takže ideální, zapínám to takhle vždycky tímhle palcem přesně, který mám takhle nahoře, takže za mě super. Dále teda tady máme ty úchytky na tu dvoupažovou, tu mám tady. To teď teda házet nebudu, ale je to klasická ta, kterou si hodíte přes to takhle, jako by chápete, že jo. Takže to je určitě taky super věc, stojí 190 korun, takže doporučuji. A asi tak, ještě vám ji teda ukážu takhle hezky na to, abyste viděli, jak vypadá. Abyste ji viděli trochu víc blízka, tady vidíte i logo. A tady vidíte nádherně tu. Máte tady samozřejmě, na jaký výšce to máte. Tady vidíte i logo tohodle, takže asi tak. To je asi všechno, co bych k tomu dodal. Takže tohle je pro dnešní video všechno. Ještě vám tam možná hodím nakonec úryvek toho, jak to střílí, abyste věděli. Tak jo, tady máme krásku. Jdeme si ji zkoušet, takže hodíme tam semíčko. Střílíme si třeba tamhle. Jo. Pak tam máme teda auto. Ještě vám teda ukážu to směr do země. Kuličky se úplně roztříště, jo. Tak dáme tam auto.
Vyzkoušet to zde mě. Takže, abyste viděli, jak to střílí parádně. Výkon 1,7 joulů, rychlost 130 metrů za sekundu, takže za mě ideální. Klidně vám doporučím ten e-shop, je to Airsoft Pro e-shop. Doporučuji z důvodu rychlého dodání, rychlého prostě komunikace a za mě to je jako super obchod, takže vám doporučím, mají tam dobré ceny a kupoval jsem tam vlastně všechno tohle, došlo mi to do 3 dní, objednal jsem to v pátek, takže mi to přišlo v pondělí, takže jedině můžu doporučit a to je asi všechno a mějte se a uvidíme se zítra na akci snad, video vyjde nějak později. Dneska je sobota, čili tohle video vyjde asi, myslím, že ve středu nebo v úterý, teď nevím, a to ze střely by mohlo být v sobotu příští, takže za týden. Tak jo, takže mějte se a čus.